Diváky to nebylo asi moc hezký na pohled, nicméně na tom ledě to byl boj o každý metr. Soupeř se na nás dobře připravil, bylo na nich vidět, že měli po zápasy v nohách míň, kde měli, jsme měli vlastně těžkou sérii s Moravskou Třebovou. Ve čtvrtek jsme hráli, dneska jsme to strašně cítili v nohách. Nicméně soupeř předvedl kvalitu, dobře nás dostávali pod tlak, dobře napadali. Zaslouženě si myslím, že dneska vyhráli. Co bude dál? Nic, my musíme hodit za hlavu tuhle prohru. To finále je na 3 vítězný, takže ve středu je přivítáme u nás. My uděláme všechno pro to, aby jsme to vrátili sem a ještě k nám určitě. A bodovali se o vítězství. Tak máme za sebou první semifinále, my jsme se hrozně těšili. Myslím si, že tady předvádíme poslední dvě sezóny výborný hokej. Ne, omylem jsme skončili dvakrát na prvním místě po základní části, takže teďka jsme rádi, že jsme to v play-off dotáhli konečně i do finále. Ale i soupeř samozřejmě hraje perfektně, ne nadarmo jsou taky po druhý ve finále, takže určitě to chtějí po třetí s náma urvat. Jinak dneska ten zápas, první třetinu, myslím si, že jsme měli víc ze hry. Měli jsme dvě přesilovky, bohužel nám to tam nepadlo. Zlomili jsme to ve druhé třetině, kdy nám tam právě padl gól z přesilovky doražený. A ve třetí třetině jsme to ubojovali a naštěstí jsme to udrželi. Mrzí mě trošku, že Česká Třebová na konci už se pouštěla do takových zákroků, řeknu na hranici faulů, ale jsme rádi, že jsme to dotáhli do vítězního konce a děkujeme fanouškům, kterých tady bylo dneska opravdu hodně. Dneska nastupovali, počítá se s takovýmhle výsledkem, je to neskutečné. Svrček vychytal nulu, tu si dali 3 góly. Já si myslím, že za dnešní výkon jsme si to takhle zasloužili. Jako myslím si, že jsme byli od první minuty tím lepším týmem a že prostě toho zápasu vyplynulo. To samozřejmě nula, výborná v playoff, to je, se vždycky počítá a byli jsme trpěliví, ty góly nám tam pak spadly. Samozřejmě, že člověk musí být spokojený se tomu. Navíc výborná divácká kulisa. Je to další utkání, tak záleží, jestli dokážeme zopakovat my ten výkon, protože říkám, byli jsme aktivnější, byli jsme pohybově na tom líp, takže pokud to dokážeme zopakovat, tak určitě můžeme domácí potrápit, ale je to druhý zápas, nikdo neví, jak se to vyvine. Jaký je zdravotní stav hráčů? No jako v play-off, no. Tak máme samozřejmě, jsou tam různý podletiny a různý bandážované věci, které bolej. Zatím všichni ty hráči drží a hrajou. Teď se vlastně vrátili dva hráči do sestavy, protože ty nehráli ty poslední dva zápasy s Gotěboří, protože tam už to nešlo. Teď to jakž tak dali dokupy, takže uvidíme. No. Ale zatím, kdyby někde bylo dřevo, tak bych to zaplnil. Ale samozřejmě je tam spoustu šrámů a bolestivých nějakých naražení na podobných věcí.